Čaute lidi, zdraví vás Wendy z dnešního... Wendy, já jsem takový kokot. Ty vole, komu se do dnešního videa, proč furt říkám Wendy za kokot? Už se mi to v jednom videu stalo. Vole. Jsem kokot. No, je to tady takový vlog. Prostě o tamtud, to je můj dům někde tam. Jak jsem to tam teď nablížil. Tak jsem přijela sem. Klíče nemám, ale zvládl jsem to pomocí mé mámy. A mamka šla na bankomat. Tam uvidíte. Jo, a chci vám jenom říct, že jsem v pohodě. Měl bych ještě vydat vlog ze Slovenska, ano, já jsem kokot, ale fakt jsem kokot, ty vole. Ty pičo. Jo, ze Slovenska, asi to furt pletu. Ze Slovenska, ty vole. Jsem kokot. No prostě to řešme a takže čau. Ne, ještě nejde. Ale i tak už potřebuju vypnout. Takže čau.